Čus lidi, vítám vás zpátky v simulátoru usekaných rukou a jsme ve vesnici, kdo by taky řekl, že jsme ve vesnici jinak, že? A musíme tady k tomu týpkovi. Máme nový Kver 1911, miluju tuhle hračku, ještě jsem s ní ani nevystřelil a už ji miluju. Dobré, jdeme. Přerovnal jsem si inventář, prodal jsem Lemmyho, prodal jsem Alberta. Máme nějaké maso, furt nemáme ale unloknutou tu jeho kuchyňku, takže žádné prodávání. Kdybych to chtěl prodat, tak to kvalitní maso z prasete bílého, co jsme minule zabili, stojí nějakých 8 litrů. Takže to by bylo docela jako kůči, kdybych to získal, ale hej. Jo, já jsem věděl, že sem nemám chodit. Na konci minulého dílu. Tam má jeden typek chilluje. Musíme sem doleva. Já ani nevím, co tu hledáme vlastně. Pane bože, oni rozbili vajíčka, to jsem si ani nevšiml. Ono tu požírá, to slyším. Aby ho potřeboval zabít. Já ho potřebuji zabít. Tak. To jsou ty dveře na druhou stranu. Tady jsme zabili beast prostě. Tady není napsané co. To je napsané prostě beast. Dej si srandu. Dobrý. V této části by ještě něco mělo asi být. Já nevím, jestli ono je to spojené nebo není. Tady vidím čáru. Takže člověk by asi řekl, že to spojené nebude. Ale já tu nevidím nic na lootování. Takže... jdem do vedlejšího domu. Zabijem toho zmetka, co tady požírá tu mrtvolu. Ha? Já ho slyšel, jak tu mlaská. What the fuck? Tak asi ne, no. Další lockpick? Oh, come on. To už je druhej, co mám tady v té vesnici. Jeden máme tady, druhý máme ještě tady. Co je tohle to za... To je ten první barák, že? Jo, tady jsme začínali. Jo, dobrá, to nic, to mě nezajímá. Workshop máme. Musíme sem. Jo, ale tady je to, není to tam zabarikádovaný náhodou? Ne, my musíme kolem toho zmetka, co tam byl, už vím. Jo, my musíme kolem tohle cápka, co tu kempil nahoře. Jo, my musíme tam, do prdele. Dobré, no. Ty vole, to je skoup. Jo, ten fire rate? No. Love it. Střechy?
Nikde nikdo. Tamhle je hajzl. Já nevím, jestli je musíme zabít, oni na mě totiž asi vyběhnou. Tady bude ten nabuchaný. Do prdele. Kolik mám nábojů? Potřebuji, kolik mám nábojů. Mám pipe bombu, tu budu potřebovat teďko. Ou, oh, můžu si vyrobit pipe bombu. Jo, jsem si koupil vlastně recept na ní. Máme scrap, můžeme vyrobit teda tohle. Tohle by si možná tady šiknul, ale spíš asi využiju tohle. Náboj do snaperky vyrobit nebudem. Tyve, můžu vyrobit náboj do shotguny docela jako. To není tak drahý, a máme plno chem fluidu. Tak jo, vyrobíme jedny aspoň. Tak jo, jak to uděláme? Asi takhle. Tak jo, oficiálně miluju tuhle zbraň. Já jsem tak rád, že jsem nevylepšoval toho Lemmyho. Bože, ta zbraň je boží! Hej, what's up? Kde jsi to sem? Pipe bomb. Tu přesně budu potřebovat teďko. Lock from the other side, řetěz. Co je to za místno? Aho, to je ten barák. No nic, tohle bylo super, že jsme našli, protože další pipe bombu budu přesně potřebovat teďko. Navíc ten chuj zařval, takže vyvolal úplně všechny, co tu snad byli. Jo, už ho tu máme, hajzla. Přesně tohohle, vole, chci zabít tímhletím. OK. Dobré, no. Já už se z toho srát nebudu, hochu. Končíš. Já minul. Kolik z něj bude? Perfektní krystalizovaná skalka. Dobre, fuck. Si myslím. Jsem do něho vyjebal úplně všechno, co jsem měl. Kámo, jedna pipe bomba mu sundala jenom armor. A já do něho ještě musel vysolit všecko, co mi jenom dal do 3 enemáku. To je vtip? To je zasraný vtip, že? Náboje. Well. Well, wheel. Finally. Na něco to tu je, ale na co? Na přeskočení možná k vedlejšímu domu? Jo, vypadá to tak. To byl metal part, super. Dobré, ale my ještě chceme projít tenhle ten barák. Tady máme slepice, dokonce to je super. Jež počím, už tenhle barák máme. Fakt? Lol. Aha. Jo, ono to zabarikadovalo dokonce dveře, já jsem ho asi vybral už to. Ale sem nahoru, tady jsme nebyli ještě, čím to na to? Jo, tady to minule myslím bylo zamčený. Yes! Let's go! To jsem nečekal, štěstí, že jsem se ubránil, jinak by mi dal hit jak smrt.
Oh. Já tady slyším někde tu kozu. Ale tady je. Se za to nemůžu dostat. Dobrá, no. Co to bylo? To whom it may concern, due to Luri's long absence. Krucinál. Ty, co by to mělo zajímat, tak kvůli tomu, že Ludrik už je dlouho pryč, tak mám jeho klíč od domu. Pojďte mě najít v... Najděte mě, jestli ho chcete. S úctou Joseph Simon. Oh, Beneviento Gardener. OK, takže sem nemůžeme jít. Musíme najít v House of Beneviento toho cápka. Dobře, není problém vůbec. Tenhle klíč je blíž, ten lockpick, takže půjdeme nejdřív pro ten, co je tady zpátky. Protože bych si nechtěl zase obcházet celou vesnici, jen proto, abych se dostal do jednoho domu. Takže to uděláme teď. Bylo to tady, že? A jinak podívám se, že tady do toho bordelu náhodou, jestli jsem ty něco nepřehlí třeba. Nevypadá to tak. Takže... Tady někde nalevo, že? To bylo. Jo, přímo tady. Typuju shotgun shelly, že tam budou, nebo náboj do pušky. Jo, náboj do pušky. Kterou si rovnou přebiju. Už se těším, až do ní dostanu delší zásobník, což se musí stát, protože si nebudu nasranej. Možná nejdem lepší pušku, teoreticky. Já bych se fakt měl podívat, co se zbraně v této hře je, ať prostě vím, co mám získávat nebo ne. Ale nechce se mi to dělat, protože potom zase budu mít spoilerované, co tady je za zbraně. Třeba tu granatomet jsem si třeba byl spoileroval. Ale jsem si jistý, že by ho viděl na začátku, bych se podíval do těch dveří, ale i tak jsem si ho vyspoileroval. Což mě docela mrzí, že jsem udělal. Protože... kdo by si chtěl vyspoilerovat zbraně hry, na kterou se tak těší? Víš co? Co to? Large crystal? OK. Tady ještě něco jako krystaly dokonce, jo? Samotné. OK, zajímavý. Tenhle dům by měl být safe. Doufám. Gunpowder. To je tohleto. OK, zkrátka, kdybychom potřebovali dozadu. Je tu ještě něco okolo. Tohleto si unlockneme, kdybychom museli zdrhat. A jdem na to, baby. Locked from the other side. Musíme jít tím žebříkem. V každém domě v této vesnici je díra ve stropě a v kterém není, tak tam jsou otevřené dveře. Pro vás. To mi jako ukazuje, kam mám jít, jo, to je cool. Tak jo, týpek, co je tady, by měl o něčem... Jak jsem říkal, týpek, co je v tomhle domě, by měl o něčem vědět. Doufám, že to nebyl ten týpek. Jinak budeme mít menší problém. OK, to vypadá, že to je tady. 1. Února. Obětovali jsme... obětovány dvě kozy matce Mirandě. 3. Února. Nabídli jsme vlnu matce Mirandě. Řekla nám, že máme najít seznam těch léčiv a nástrojů na další dny. Zajímalo by mě na co. 8. února. Žádná zpráva od matky Mirandy. Ale zvířata nepřestávají dělat bordel. 9. února.
Bylo mi nakazano, že mám vzít věci do jeskyně kostela při úsvitu. Ale to, co jsem viděl, bylo děsivý. 4 lordové. Byli tam 4 velcí lordové a matka Miranda a drželi dítě. Něco zašeptal a dotkla se dítěte. Nevím, jak to mám vysvětlit, ale to dítě se proměnilo v bílý krystal a potom ona... No dobře, takže v té hlavě jsou krystaly toho dítěte, ok. Nemohl jsem si pomoct a... Počkej, I couldn't help but speak up in a... Nemohl jsem si pomoct a zeptal jsem se, proč by udělala takovou věc. Matka Miranda se na mě podívá a usmála se. Tohle je vyvolené dítě. Vrátíte se ke své originální formě. Vrátíte se ke své originální formě, ať se jí stane cokoliv. Myslím teda. Potom mi dala... Then she gave each lord... Potom dala každému lordovi část jejího těla ve flašce a odešla. OK. Zapomněl jsem se... uklonit matce Mirandě a utekli jsem. Pořád se klepu. Co udělala tomu, co udělala? Kruci pes. Co udělala? A co je to dítě? Ha. Zajímavý. Takže ono se nějak potom, ona se jako potom má nějak vrátit ke své původní podobě z toho krystalu, jo? Ok, co je tady? Klíč. Okřídený klíč je jenom jeho část. Jsou tady 3 další části, které ho dělají celým. Oh, takže ten klíč se skládá. To není, že my máme jakoby jeden, že máme 3 klíč. On je jeden klíč rozložený na 3 části. To je dosa epic. Not gonna lie. OK, tohle je druhá část. Combined with wind key. Oh. Damn it. Better see the Duke again. Kámo, já úplně miluju, jak prostě Ethan, že shit, Duke by mi mohl pomoct, ne? Prostě, že úplně Ethan je prostě na toho Duke a takový ten, ne? Že prostě, hej kámo, help plus. Kdybychom se dostali... Tady ten dům nejde projít, on je prostě zabarikadovaný. My tam musíme jít touhle bránou, že jo? Tam už se nedá... Proč to bylo zamčené? Sup? Sup? Identify yourself. Kolik mám 18 minut? Dobré, jdem rychle. Není čas ztrácet čas. Cutscena bude typuju. Yep. How was it? Did you learn anything? I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would. Settle down. First you must use that key and collect all of your little roses flasks. Where are the rest of them? There are 4 in total. You have the one, and the other lords have the rest. Lords? Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. 4 lords serve under her. The first you've already met, the Lady Dimitrescu. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate. The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills. It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project, let's just say parts of the human imagination are better left alone.
tohle bylo nejlepší představení villainu, co jsem kdy slyšel. Tyve, já miluju toho Duke'a, kámo. To je úplně tak luxusní postava, že normálně nevím, kámo. To je tak dobrá postava, ten Duke. Tady jsem nechal nějaký treasure. Riverbank Treasure House. Berevin to treasure. Jo, jasný, tohle to zobrazí všechny treasures. Já absolutně nechápu, co je tohle za treasure. To vůbec nevím, co je, ale nedá se k tomu už vrátit, takže to nezískám prostě ani kdybych chtěl. Marrow's hidden weapon. Maestro's collection. A Waterwheel weapon. Tohle potřebuji na Waterwheel, starý je ten granatomet. To musím získat. Luisa's heirloom, underground stronghold a cannibal's plunder. OK. Takže máme objasněné, kde co je a jak to získat. Tady je Beneviento, tady a Heisenberga máme jako posledního. Zajímavý. My si teď můžeme vybrat. If you truly wish to save your daughter, you must first gather the four flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map. Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you. Why are you doing all this? Why, it's all part of our first-class customer service. Please do come again soon. Kámo, já ho miluju. Collect Rose. Kámo, prostě pozbírej Rose, vole. Je skvělý, kámo. Dobré. Takže musíme pozbírat Rose. Mrkem se, jestli má nějakou novinku. Oh, good. I was just thinking. Ah, yes, I have you. Find some quality ingredients and bring them to me. Let's fucking go. Yeah, buddy. Cooking time. Jdeme si zahrát na šefa Rimziho. You kill it, we cook it. Duke's Kitchen, přesně. Máme tady 6 jídel. Musíme... Tady máme napsané, co všechno je. Tohle ti přidá životy. Tohle mi přidá defense. Tohle nevím, co je. Co je invigorated, teď to si nejsem jistý. Tohle mi přidá něco s vitalitou. Proteiny, takže síla bych řekl. A tohle je rychlost, protože jsme lehčí podle všeho. Dobrý, zajímavý. Musíme najít nějakou finest fish, ale na tohleto. Takže musíme všechno tohle uvařit. Začneme s něčím jednoduchým a to je ta první věc hnedko. Protože potřebujeme životy. Oh, my potřebujeme... Počkej, co? OK. Thank you. Now to cook. Here it is. Please join me. Health slightly increased. To think such a dish could be had in this winterbound frontier. Já jsem si četl ty věci, co jsou tady, a ono to je zjednodušené tady. Takže damage, kterou dostaneme, je menší, když guardujem. Health zvýšený zase. Hodně zvýšený health. A na to nám chybí jedno maso. Které jsem ještě nezískal, takže tohle, na tohle si pošetřím teďko, na tohle. Protože už máme většinu věcí, potřebujeme jenom mít. Tady damage taken when gun is greatly increased. A tady movement speed is increased permanently, ok. My už nemáme žádnou fish, ale fish vím jak získat, to je v klidu. Nice, na tohle si tím pádem pošetřím, musím najít ještě maso někde. Securing goods is more important than anything. Anything, my friend. Yes, I can see why you'd be interested in that. Tak, vem si large crystal. Crystal skalku si, tež se, že... Hard times, Ethan. Perfektní krystal, 10 litrů. Tady máme combinable věci, takže to pas. A maso mu prodávat nebudu. OK, nice. A good deal, if I say so. Takže teďko máme na výběr.
Proč jsem se nemohl dostat do tohle domu? Jo, protože na tohle potřebují do Benevientova domu. Jinak slyšel jsem, by the way, jenom tak rychlostí, že House of Beneviento je prý nejlepší z těch domů. Jakože nejzajímavější a prostě nejlepší. Což... bych tomu i věřil, upřímně, bych tomu i věřil. Takže Beneviento bych možná šel... přemýšlím, chci poslední ten dům? Nebo poslední, předposlední? Nevím. Nejdřív bych se šel ale vydat určitě pro granátomet. Můžeme otevřít totiž obě ty cesty, pokud vím. Zkusíme, začneme s Morálem. Počkat, co? Co jsem kliknul? Oh, počkej, ne, tohle je Unborn. Takže my tam ještě nemůžeme, my potřebujeme tohleto. Takže my musíme jít sem. Tak to pak jo. Jo, protože když se vlastně podíváte, tak tady je, že to je Four-Winged Unborn Key. To samé tady, Unborn Key. A my potřebujeme vlastně jenom Four-Winged Winged. Ježišmarja, to je debilní slovo. Ok, takže Beneviento je další na řadě. To mě mrzí, já myslel, že budeme moct jít na ty ostatní. No, ale tady to dneska zapíchnem, trošku nebude mít 30 minut dneska v epizodě. Já totiž chci za kamerou, za prvé, půjdu tady nalovit ryby. Za druhé, tohle nemůžu získat, tohle tež nemůžu získat. Ulovím ryby a půjdu vybrat všechny tyhle ty vely. Kolik jich tu je? Raz, dva, tři, čtyři. Čtyři studny. Ty půjdu všechny vybrat. Protože jsme dostali to Velvíl a to by mělo být jakože k tomu logicky. Celkem to dává smysl. A tady budeme potřebovat už tu krank a tu ještě nemáme. Tu asi získáme teď v tom domě, ty půjdu. Tak jo. Děkuji za sledování, jako vždycky hoďte koment nebo like nebo odběr pro více videí z Resident Evil a nebo jiný série. A u dalšího dílu zase zatím čus.